Dobrý den, vítám vás u sledování a poslechu nového dílu Football Focus podcastu ČT Sport. Tentokrát jsou mými hosty bývalý ligový fotbalista Petr Nerad. Ahoj Petře. Ahoj Ondro, hezký pondělí, hezký dopoledne všem. A rovněž vítám Jonáše Bartoše z deníku Sport. Ahoj Jony. Ahoj Ondro, zdravím taky všechny ostatní posluchače. Tak pojďme na to. Od mikrofonu zdraví Ondřej Nováček. Hnedka na úvod se vás, kluci, zeptám, dle vašich soudů, který z ligových týmů podle vás před startem jara posílil nejlépe, Petře? To samozřejmě ukážu až první kola. Nicméně myslím si, že tak jako zcela si jako každý očekával, tak Sparta Slavie do toho nějakým způsobem vstoupila, podepsali zajímavý hráče. Nicméně si myslím, že Plzeň a její příchody, ať už v létě, nebo i teď v zimě, začají jako být takový jako zajímavější směrem do budoucna, že dávají hlavu a patu a vlastně ukazují to celkové směřování toho klubu. Ale co se budeme povídat, jako hráči jako Solbakke nebo teď David Zima, samozřejmě ty přestupové částky prostě u nás rostou víc a víc a vidíme, jak se tyhle noví hráči, zejména ty zahraniční ve Spartě, ale vlastně i ve Slavii, viz Diouf, dokážou rychle aklimatizovat na naše podmínky. Ale jako aby jsem si měl tipnout, myslím si, že víc do toho šlápla Sparta a ty hráči jsou zajímavější, nebo z mýho pohledu. Jo, samozřejmě můžeme se bavit o přestupu Davida Zimy do Slavie, ke kterému se tady ještě určitě jako podíváme jako blíž, ale za mě je to o malinký kousíček Sparta. Jo, tak když vezmeme tu elitní top trojku, tak Sparta Slavie opravdu teď ty budžety zvýšily, takže tam už není limit okolo, já nevím, 1,5–2 milionů eur za hráče, ale v případě Slavie se to mohlo vyšplhat ještě výš a Davida Zimy třeba tam se opravdu mluví o částce třeba 4 miliony, jo, což si myslím, že ještě nedávno bylo skoro nepředstavitelné v českých podmínkách, aby za takovýhle peníze přišel nějaký hráč, no 5 milionů eur, že jo, předtím to samozřejmě nějaký hráči proběhli, ale tohle to samozřejmě nějaký posun na signál k tomu, že dvě SK jsou připravený investovat a utrácet za velký jména. Na druhou stranu si myslím, že zase všechny ty tři nejlepší české týmy měly poměrně solidní podzim, takže všichni ty noví hráči budou mít hodně složitý se do té sestavy dostat. Podle men, pokud by byl zdravý, tak by to měl blízko Jindra Staněk, protože ten šel do Slavie určitě chytat na pozici jedničky a i tak ho slávisti brali. A vzhledem k tomu zranění, o který se taky ještě budeme bavit, tak samozřejmě to bude mít složitější. A asi je hráč pro základní sestavu David Zima, nebo asi 100%, pokud se dá dohromady, na ní jsem taky zvědavej. Co se týče Sparty, tak tam si myslím, že opravdu ta jedenáctka krystalizovala spíš během toho podzimu. Takže ty nové tváře to budou mít hodně složité, ať Solbakken nebo Tuči vepředu a další. Takže tam si myslím, že spíš budou hrát ti, co váleli na podzim. No, ten příchod nebo návrat Davida Zimy hodně rozčeřil vody, tak mě zajímá, na jaké straně té pomyslné barikády stojíte vy, kluci. Zda vám to dává opravdu smysl, jak herní, tak i finanční a nebo spíš ne, Jony? No, já jako pořád si myslím, že hráč ve věku Davida Zimy někdy lehce přes 20 let, tak bych to bral trochu jako zklamání, no, vracet se takhle brzy domů, i když rozumím nabídce Slavie, jeho motivaci, aby se dostal do hledáčku Ivana Haška pro Euro, aby si řekl o základní sestavu, aby pravidelně hrál, ale v jeho pozici bych se pořád snažil zůstat v zahraničí. No. Je to samozřejmě těžké rozhodování. Slavie dneska je samozřejmě v takové pozici, že to je lákavá adresa i pro zahraniční hráče, nejenom pro české, takže nejde úplně říct, že by to byl nějaký šílený krok zpět. Na druhou stranu, pokud David Zima nebo i lidé ve Slavii mluví o tom, že se dá znovu prodat třeba po euru, které by mu mohlo být, tak bych tomhle byl trošku opatrný, protože ti zahraniční agenti, manažeři, trenéři, tak ten životopis toho hráče vidí a že ve chvíli, kdy už se jednou vrátil ze zahraničí zpátky domů, tak aby ho třeba zase za nějakou vysokou částku brali někam jinam, tak už si to
už se to rozmyslí, protože těch hráčů je opravdu hodně, mezi kterými pak ve finále ty špičkové kluby vybírají. Takže já jsem tady spíš na barikádě té, že pro mě je to zklamání u Davida Zimy, že se vrátil takhle brzy. Ale má to za mě jako dvě roviny. Jo. Samozřejmě obrovská věc na tomhle tom je letošní euro, který vlastně asi jako rozhodlo v jeho nějakým rozhodování. Ale co se budeme povídat, jako můj názor je ten, a říkal jsem ho několikrát, ať už tady nebo celkově, myslím si, že je strašná škoda, že se nám tyhle ty hráči vracejí domů třeba v dřívějším věku nebo tohle, že zůstat v tom zahraniční by měla být jako priorita, ale samozřejmě nevíme to pozadí toho, kdo měl o Davida Zimu zájem, jo, bavíme se o Hamburku, jo, je to furt druhá Bundesliga, i když já jsem furt přesvědčený, že druhá Bundesliga je jako strašně náročná soutěž a Hamburg hraje o postup do Bundesligy. Jo, ty zápasy tam budou strašně složitý, prostě bude i pod obrovským tlakem, víme, Hamburg poslední roky se marně snaží o postup, jo, vždycky jim to uteklo, nebo to vlastně sami kolikrát prohráli. Ale co se budeme povídat, jako pořád Davidovi Zimovi je 23 let, nebo bude mu 24, já si myslím, že to je víceméně škoda, jo. Ale dokážu se stotožnit s jeho záměrem Slávie, záměrem k euru, že tu nabídku vzal. Jo, jako co si budeme povídat na druhou stranu, kdo jiný by měl Davida Zimu posunout zase herně nebo dokázat zpeněžit ještě hráče než Jindřich Trpišovský. Jo, může to být vyvin situace z obou stran. Pevně v to věřím, jo, protože David Zima za mě je pořád jeden jako z nejlepších našich stoperů, co v tuhle tu chvíli dokážeme jako vyprodukovat. A jestli to je ten, jak se tady říká, game changer pro titul Slávie, nejsem si úplně jistý, když dneska jsem čet Kubu Dobijáše a jeho nějakou analýzu, že to může být nakonec ten střípek v té mozaice, co Slávii dotáhne k titulu. Uvidíme, sám jsem na to zvědavej. Já na té barikádě jsem trošku níž než Jony, nejsem úplně vlevo nebo vpravo, co se týče těchto věcí. Jo, dokázali jsme se i s kamarádama pohádat ohledně těchto situace, protože fakt je to takový jako nerovnoměrný, neví se, co všechno o to, ale souhlasím s těma názorama ohledně toho precedensu, toho, že si teď ty kluby tý Slávy o ty peníze řeknou daleko víc i za český hráče. A může dojít k tomuhle tomu tření, jo. Ale Slávie má novýho majitele, který se nebojí do toho investovat, jo. Posunuli jsme se daleko do jiných částek, než na který jsme byli zvyklí dřív, což samozřejmě může zase pomoct těm klubům prostě v naší lize, že samozřejmě ty peníze z těch přestupů budou vyšší. Ale uvidíme, no, ukáže jaro, ale myslím si, že jako nominace na Euro Davida Zimu nemine, pokud si udrží nějaký svůj standard. A za mě, říkám, jako za mě to je jeden z prostě top pěti našich stoperů, co v tuhle tu chvíli máme. A může to být jako ta posila, která Slávě jako pomůže ze všech nejvíc. Když jste se hádali, Petře, s klukama, předpokládám s klukama od Fochu, tak jaký názor převládal? Ale bylo to jako, je to prostě pane napade i v těch názorech, jo. Prostě každý to vidí jinak, jo, že někdo zastává názor, že Slávie je prostě v tuhle chvíli dál než Hamburg, že těch zápasů bude složitých daleko víc, jo, čeká Slávie vyřazovací zápasy v evropské lize, jo, minimálně 3 derby ještě, prostě o ten titul se za mě bude hrát, pokud se nestane nic zvláštního, tak se bude hrát do posledního kola, takže bude neustále pod tlakem. Ale to by byl i v té druhé Bundeslize. Jo? Já zastávám ten názor, že by si ty kluci měli, nebo že by ty kluci měli vydržet v zahraničí, co to jde. Do té ligy se vrátit vlastně můžou kdykoliv. Jo? Samozřejmě Slávě v tom vidí ten potenciální ještě přísun peněz, že prostě nebudou v mínusových číslech, jo. Samozřejmě prodali ho furt za víc, což je pravda, ale co si bude povídat, s Olomoucem taky nekupovali za malou částku, jo. Takže, ale všechno ukáže až jaro, případný euro, jo. V létě si tady můžeme říkat, až na něj přijde nabídka za 8 milionů euro a budeme se tady všichni
nebo Jindřich Trpišovský a Slávy se bude pásat po ramenou a my budeme sedět otevřenou pusou. Jo? Takže říkám, ty názory jsou jako všelijaký a vlastně všichni máme pravdu nakonec, když to řeknu jednodušeně. Já řeknu ještě jednu věc, která když se jako zaznívá, když se o třeba Davidu Zimovi bavím s lidmi z fotbalového prostředí a spíš to je trochu podle mě obecný problém mladších českých hráčů. Teď říkám, nejmenuji konkrétně, nemyslím jenom konkrétně Davida, má na to právo samozřejmě a přesně, jak říkal Petr, uvidíme až po jaru, jestli to bylo dobře nebo špatně, ale obecně je tady pohodlnost u těch hráčů mi přijde, jo? Že ti hráči ve chvíli, kdy v zahraničí se neprosadí a samozřejmě je to tam obrovsky složitý a je tam obrovská konkurence, ale tak radši pak jdou do toho jistého prostředí, i když samozřejmě Slavia je třeba náročný top klub v Česku, má spoustu těžkých zápasů před sebou, ale pořád jdu domů, jdu zpátky domů do České ligy, kde to znám a jak říkal Petr, sem se ti hráči můžou vrátit prakticky kdykoliv, jo, a tímhle tím, že opravdu se takhle odstřihnu od té zahraniční šňůry. Jo, napadá mě třeba z hokeje příklad Tomáše Plekance, který taky se v jedné fázi kariéry asi 2-3 roky plácal, když to řeknu, na farmě a nemohl se dál prosadit a nakonec udělal super kariéru v Montrealu a kdyby to zabalil tenkrát, tak se nikdy nikam nedostal. Jo. Takových příkladů českých sportovců nejenom ve fotbale je víc a myslím si, že tam pak prostě ten člověk si musí trošku dát stranou tu pohodlnost a šlápnout, protože ta kariéra je krátká a dneska konkurence je obrovská, takže tady mi přijde trošku škoda, no obecně, že českých mladých hráčů, kteří by pravidelně hráli v zahraničí, je prostě málo a mělo by jich být mnohem víc. No. Jak vidíte, kluci, názor Davida Navrátila, který píše, že David Zima bude brát místo Tomáše Vlčkovi a ještě připomíná, že vlastně do Slávie přijde z Teplic nadějný stoper Štěpán Chaloupek. No to je druhá věc, že Slavia by mohla ze stoperů pomalu poskládat celou jedenáctku, jo. Takže tam se zase projevuje trošku to megalomanství Jindřicha Trpišovského a jeho realizačního štábu. Chápu, že chtějí mít samozřejmě k dispozici co nejsilnější kádr, co největší paletu možností. Tam třeba v souvislosti s Chaloupkem asi se počítá s tím, že čeká poslední půl rok možná Honzu Bořila, který teda samozřejmě všechny překvapuje, že se v tom kádru drží a teď v generálce nastoupil v základu a viděl jsem první poločas, který a hrál velmi dobře, jo, takže, ale končí mu za půl roku smlouva, takže tam asi třeba už bude pro něj složité tu novou smlouvu v současné roli, kterou má jako hráče pro skoro základní sestavu Ačka složitý, ale je těch hráčů moc, samozřejmě pak nikdo neví, na čem je a třeba na Spartě přece jenom vidíme už nějakou tu linii té základní sestavy a k tomu pak nějaký balík hráčů, kteří se může dostřídávat a tady teď v případě Slávy opravdu přišlo těch hráčů hodně a jich tam teď strašně moc, takže se to bude muset hodně, hodně řezat. Na druhou stranu nevíme úplně situaci třeba okolo Ogbua, který v létě už teď vlastně na něj byly nabídky a v létě může odejít, jo. Asi zase na druhou stranu, jako když si to vezmeme, je Ogbu, je David Zima, je Vlček, jo, řekněme asi nejsilnější trojka, jestli Slávy bude hrát beky vzadu, je tam backup Bořil, jo, máme tam Syniana, který je dlouhodobě zraněný, takže co si budeme povídat, to je asi out, to je konec. Jo, když si vezmeme, no. Přesně, jo, v létě Chaloupek, jako samozřejmě asi v létě dojde k nějaký redukci, jo, variant je spousta, ale víme, že Slávie a pan Trpišovský jako velice rádi jako nakupují a skupují hráče, který ukážou nějakou kvalitu v lize, že si je pak vezmou. Samozřejmě ta úspěšnost není 100%, jo. Můžeme si vzpomenout na pár men, který přišli do Slávie, já nevím, Malinský a tyhle ty, teď si úplně v hlavě nic moc nevybavu. Prostě ta úspěšnost není není 100% nikdy. Jo, když se vám povede 70% přestupu, tak si myslím, že jste hodně úspěšný. Ale zase, bavíme se o tom, co bude za půl roku. Teď to Slávě má vyřešený, Chaloupek je v Teplicích, kde bude hraje celý jaro. Může se vrátit do Slávy rovnou do základu, protože si myslím, že nějaký pohyby v létě, i když opět říkám, Slávě ráda i občas přidržuje hráče,
aniž by je chtěla pouštět, jo, kor teď v pozici silného majitele, který nebude muset prodávat za každou cenu. Jo, jako myslím si, že Slávě dozadu to má teď velice dobrý. Jo, ještě si můžeme připočíst Tomáše Holeše, jo, který hrál poslední půl rok nebo tři čtvrtě rok vlastně ve trojce vzadu, ale může alternovat ve středu zálohy. Jako ta konkurence je teď opravdu velká ve Slávě, je tam hodně hráčů, ale na druhou stranu Spartě se může zranit 4-5 hráčů a pak začne být problém, jo? Protože, co si budeme povídat, může se zranit Vitík, může se zranit Serencen, víme, jak to je se zdravotním stavem Mládi Krejčího, jo? A ta variabilita tam zase není tak velká, jo? Ale říkám, to jsou kdyby a uvidíme teď během jara. No? Kluci, Jindřich Staněk, už tady to jméno padlo, jak velký to pro Slávy je problém. Má být mimo hru nějakých 6 týdnů, takže je jisté, že určitě nestihne minimálně ten první zápas Slávy v evropské lize. Jone. Myslím si, že to je spíš problém pro Jindru Staňka než pro Slávy. Aleš Mandous, který chytal v poslední době jako jednička, odchytal celý podzim, tak teď třeba tu generálku zase, i když to samozřejmě nedá se úplně srovnávat pak s těma velkýma zápasama, který Slávy čekají, ale chytal v pohodě, je připravený, takže začne a samozřejmě Indra si to představoval jinak, představoval si, že vlítne už v přípravě do brány a Aleše Mandous se tam nepustí. Takhle to bude mít velmi komplikované, ale zase ve fotbale se může všechno strašně rychle změnit, může se zranit, když to samozřejmě nikomu nikdo jako nepřejeme, ale může zase se na druhou stranu zranit zase Aleš Mandous, takže pak se tam Indra dostane, ale teď bude muset chvíli čekat a pokud Slavia bude úspěšná, bude vyhrávat, Aleš bude podávat adekvátní výkony, tak si myslím, že Jindřich Trpišovský nebude mít úplně důvody pak dělat v brance nějaké překotné změny jenom kvůli tomu, že se Indra uzdraví. Ale pořád si myslím, že samozřejmě do té brány se časem na jaře dostane a on je golman obrovských kvalit. Si myslím, že je to rozdílový brankář, hlavně v těch velkých zápasech, kvůli kterým ho Slávia bere a on má jasnou motivaci prostě přes Slávii si udržet místo jedničky pro Euro a půjde zatím, ale samozřejmě nesmí mít zdravotní problémy a musí být v pohodě. Pak si myslím, že může Slávii pomoct a jak jsme se bavili o největší posile jara, tak třeba to nakonec bude on. I když teď ta jeho pozice je opravdu velmi složitá a jak ho znám, tak on i psychicky tohleto bude hodně těžko kousat, protože tam šel v nějakém nastavení a tohleto je samozřejmě nepříjemná komplikace, která se ale ve fotbale stává. No, ale tady asi nemá nic moc dodávat. Já myslím, že Jindra Svědčel do Slavie, jak jsme se bavili jako jednička, já jsem také komentoval, že prostě za mě je Jindra Staněk jako na čáře jako golman lepší než Aleš Mandous, samozřejmě těma nohama není tak kvalitní, jo, ale Slávie přece ví, koho bere. Nicméně ten problém neřeší úplně jako Slávie, ale přesně on sám, co se jim povídat, on šel i do toho s tím, že by mohl být eventuální jednička na Euro, což samozřejmě teď nabírá jako větší trhliny, když ta zranění není jako na půl roku, ale prostě 6 týdnů nestál v bráně. A jestli se Slávě bude dařit, tak bude hodně těžký se dostat před Aleše Mandouse. Je spíš problém velký pro něj, než pro samotnou Slávě, že Slávě tohleto dokáže si jako s tím problémem vyřešit a poradit hlavně. Ještě jedna věc ke Slávě, kluci. Koudy se ptá, zda jste nečekali spíše po koupení Slávě panem Tykačem, že přijde nějaký v úvozovkách bomba přestup, aby ukázal, kdo je nejsilnější štikou v českém rybníčku. Tak mně teda přijde, že přivést Davida Zimu a Jindru Staňka jako dva české reprezentanty a oba stály Slávy jak značné peníze, tak i hráčské kompenzace, takže tohleto bych bral jako bombičku a jestli čtenář nebo posluchač myslí někoho ze zahraničí, tak to samozřejmě není úplně asi jednoduché, záleží vždycky na situaci na trhu, která, jak se kdo nabízí a teď víme, že celkově ten přestupový trh v zimě byl hodně zamrzlý a velké kluby toho moc neudělali teď, takže to se pak samozřejmě odvíjí směrem dolů v té pyramidě, takže myslím si, že Slávě jako udělala přestupy velmi, velmi solidní a velmi zvučné.
jako bomba přestup, že by Slavia investovala ještě víc než 4 miliony euro, mi přijde teda už jako, takže to by bylo přestup jako evropského jako formátu, jo. Přesně jako David Zima za 100 milionů už je jako částka, která jako bomba za mě, jak říkal Jony, tak je, ale chápu, že si asi tady pán představoval prostě nějaký vyhlasnější jméno v úvozovkách, jo. Tak David Zima je český reprezentant, ale už tohle to si myslím, že je ukázka toho, že pan Tykač se toho nebojí a nemyslím si, že by tyhle ty částky měly být ojedinělý a v budoucnu to může být opakující se minimálně, teda aspoň v těle těch jako, cenách. Jony, ty se specializuješ na Plzeň, tak by byla škoda toho samozřejmě nevyužít, když tě tu máme. Ty jsi byl s Viktorkou na soustředění ve Španělsku. Tak mě zajímá, v jakém rozpoložení vlastně Plzeň do toho jara jde, jak třeba vypadal v přípravě Tomáš Chorý. A zda se třeba dá podle tebe očekávat, že ta nová posila v podobě Lukáše Červa, tak hnedka teďka o víkendu naskočí proti Boleslavi přímo do základu. Tak ve Španělsku bylo krásně v první řadě, vyšlo tam počasí, od čehož se asi odvíjela, odvíjí i nálada v Plzni. Viktorka odehrála 6 příprav, 5 z nich vyhrála, takže i tohle značí, že ten tým je nachystaný. Myslím, že v Plzni jsem dlouho neviděl, aby jelo na soustředění takový počet hráčů s tím, že vlastně všichni mají tu ambici hrát a být pevnou součástí toho Ačka. Jo. Takže jestli teď dojde na nějaké zužování, spíš ne, protože se zranil Milan Havel, není v pohodě Rafiu Durosinmi, takže asi to spíš nechají takhle, nevím, jestli odejde někdo, tak třeba jeden, maximálně dva hráči ještě, ale i tak je ten kádr na plzeňské poměry silný. Bude jim, si myslím, vyhovovat ta pozice třetího vzadu, protože samozřejmě ten náskok Sparty a Slavie je značný a nemyslím si, že ani v Plzni s tím moc nepočítají, že by mohli jako ještě do toho boje o titul promluvit. Minimálně o tom nemluví, samozřejmě může se stát lecos, ale ani já nepočítám moc s tím, že Slavia nebo Sparta bude pravidelně ztrácet tolik bodů, aby ta Plzeň se mohla přiblížit na dostřel, protože Plzeň si na podzim ty zápasy zkazila, nebo tu možnost hrát o titul zkazila v zápasech, jako byl Hradec, Slovácko a podobně, kde prohráli doma nebo ztratili doma, což nebývalo zvykem. A jinak, jak vypadá tým Tomáš Chorý, velmi dobře, co se vyléčil z toho zranění v obličeji, který utrpěl ještě na závěr podzimu při tréninku. Vypadá, že má obrovskou motivaci ukázat se i směrem národnímu týmu, kde si odbyl úspěšný debut, takže dával góly, je nebezpečný, funguje tam spolupráce s Matějem Vidrou, který teda by potřeboval čísla, no, samozřejmě zase v přípravě nedal penaltu, nějaké góly střílel, ale to myslím bylo jenom proti Doubravce, což se nedá ani moc jako kvalitativně počítat, ale je tam konkurence, je tam tlak vepředu, křídla, Kadu drží tu formu, v přípravě zase vypadal dobře vlevo, vpravo asi začne Honza Kopis, který snaží se hrát dozadu víc a plnit si nějaké pokyny od trenérů a vzadu ta trojka, ať tam vlastně hraje kdokoliv, koho tam trenéři zkoušeli, tak taky dobrý. Myslím si, že tam si to odehrají solidně. Problém může být na golmanském postu, kde samozřejmě Jindra Staněk byl obrovská osobnost a Viktor Bayer teprve začíná s nějakým tréninkem, ale musí se hodně postupně, což je neměl dobrý výsledky krve, nebo teď už jo, ale vlastně nebyl s týmem ve Španělsku, takže začne... Co mu bylo? Prosím? Co mu bylo Viktorovi Bayerovi? Vypadá to na mononukleózu, no, to jako podle našich informací, ale jakože už, říkám, ty testy by měly jako vypadat dobře, takže teď už snad trénuje, ale samozřejmě se musí postupně, no, tam jako uvidí se, co s ním udělá ta zátěž, ale každopádně začne Martin Jedlička v bráně teď, no, takže to samozřejmě je golman na české úrovni velmi dobrý, ale na úroveň reprezentační, jakou je třeba Jindra Staněk, nebo jakou je Vindal v rance Sparty, tak si myslím, že tam ještě mu malinko chybí. Peťo, zajímá mě, minulý týden se spolumajitel Viktorky, pan Delenbach, rozpovídal taky v rozhovoru pro Deník Sport o tom, že klub je podle něj v dobré finanční kondici, což dodávám já, že v posledních letech to nebylo úplně samozřejmé. Tak má podle tebe Plzeň tu výhodu, že zatímco Slávie a Sparta musí, tak Plzeň může?
Tak Plzeň poslední roky jako vždycky byla taková i ten číhající vlčák za těma dvouma jako gigantama. Jo. Zaskočila je 2 roky zpátky, kdy udělala titul. Plzeň všeobecně na mě působí tak, nebo co mám jako informace, že trošku slevila z těch svých jako nároků nebo z těch svých ambicí. Jo. Co se týče nového majitele, tak prostě celou tu strategii, tak jak, jako za mě by to mělo být správně, prostě dát si nějaký cíl. Oni se teď zaměřují na mladý hráče, český hráče, nebo vlastně jako i zahraniční posily z Vyškova, nebo prostě Durosinmi z Karviní. A jestli ty kluci u nich vyhrajou zviditelně, ideálně v evropských pohárech a budou přeprodávat dál. Zapomněli jsme zmínit jako jednoho člověka, nebo jeden přestup Plzně, který si myslím, že je možná ještě zajímavější než Červ a tohle, a to je pan Říčka. Protože pan Říčka si myslím, že je prostě gigant ve svém oboru. Jo, prostě člověk, který prošel evropskýma celkama a vo fotbale toho ví strašně moc a vlastně jeho úspěšnost přestupu a na kterých vlastně, jakoby, který on řídil, je neuvěřitelný. Jo. Tento člověk je prostě, měl jsem možnost s ním jednou nebo dvakrát i mluvit a to je jako to je encyklopedie fotbalu a to je fakt jako fantastický. Takže jako i tímhletím příchodem si myslím, že prostě ta Plzeň po těch letech, kdy vlastně jako dojížděli na tom úspěchu z dob, já nevím, Horváta, Bakoše, Petržele a týhletý éry Pavla Vrby, řekněme, tak takový jako řekněme bezpráví, hledání se, jo, co skončil Tomáš Paclík vlastně jako v roli majitele, Adolf Šárek to nějakým způsobem, když se řeknu, blbě pitlíkoval, i když mu pomohla samozřejmě Liga mistrů, udělal titul, všechna čest, ale v tuhle tu chvíli už to vzal do rukou jako někdo, který jako dává jasný směr, kam se Plzeň chce ubírat a to je tohle to, takže samozřejmě může to vypadat navenek, že trošku slevuje s ambicí Plzeň, ale zároveň si myslím, že pořád to bude tým top trojky, která může nějaký ten rok překvapit prostě ty dva celky z Prahy. A říkám, mně se ten vlastně jakoby ten jejich styl teď líbí, kam se ubírají. Samozřejmě bude záležet po odchodu Miroslava Koupka, který jednou přijde, jo, jestli to bude v létě nebo za rok a půl, tak na koho vlastně ukážou. A jakou půjdou další cestou, jako jestli to bude marnit Svědík, nebo třeba někdo ze zahraničí, vidíme, že ta cesta tady jako eventuálně je, když se zvolí jako správný jméno. Ale za mě Plzeň v tuto chvíli je v dobrý kondici, se zajímavýma hráčema, dobrýma posilama, jo, Lukáš Červ, Matěj Valenta, jo, za mě to jsou jako super posily, jo, sice odešel Pavel Bucha, ale ten už si, řekněme, trošku jako stagnoval poslední roky. Úplně ten potenciál, který měl dřívěčka, úplně nenaplnil tak, jako až by si, jako, jak bych já třeba očekával, ale uvidíme, no. Jako za mě to je správný směr, správná kondice a teď uvidím, bude záležet, na co to bude stačit. Jo? Máme Plzeň furt v Evropské konferenční lize, takže může stát cokoliv, ale říkám, všechno se ukáže během jara, ale za můj jako osobní pocit, že ten stav v Plzně v tuto chvíli je dobrý, dobrá finanční situace a řekněme světlý zítřky, světlá budoucnost. Plzeň se ještě v rychlosti, se Plzeň změnila hlavně v tom složení kádru, že asi o 2 nebo o 3 roky se snížil věkový průměr oproti minulé sezóně. O tom v tom rozhovoru s námi v Rakousku Martin Dalenbach také mluvil, že to bere jako svůj jeden z velkých úspěchů a cílů vůbec právě ten kádr měnit a teď v tom kádru jsou prodejnější hráči než třeba ve chvíli, kdy Plzeň hrála Ligu mistrů, jo, což je taky důležité samozřejmě směrem k té celé filozofii toho klubu. Myslím si taky, že Plzeň teď pro jaro bude spokojená s tím, že se umístí do top trojky, protože reálně samozřejmě vidí tu sílu Sparty a Slavie a majitelé Plzně asi nebudou ti, kteří budou chtít do posil investovat takové peníze, jako právě dělá teď Sparta nebo Slavie, takže to ale neznamená samozřejmě, že nechtějí prohánět a ten kádr teď vypadá dobře, takže s tímhle tím kádrem můžou konkurovat i těm nejlepším a můžou ještě třeba udělat kolo v konferenční lize. Namážu ještě na Jana Říčku, já si trochu říct, že ho znám dlouho a poměrně dobře a je to opravdu zážitek s ním mluvit o fotbale a
o těch jeho zkušenostech a zážitcích vůbec těch největších světových evropských klubů. A je to pro Plzeň samozřejmě obrovská pomoc i pro Adolfa Šátka při hledání hráčů, vůbec při nastavení a fungování akademie, vytipovávání posil, protože Honza Říčka má obrovské kontakty po celém světě, takže tím samozřejmě pak Plzeň může jedině pomoct. A třeba se ukáže, že on z dlouhodobého hlediska bude tou největší posilou, kterou Plzeň získala. Já tady jenom bych chtěl navázat tady na pána z komentářů. Jako je to pravda, že jsem Miroslavu Koupkovi nevěřil a jsem jako mile překvapený, nicméně jako už i trošku prosakují informace, že jako ten vztah zase není zase tak jako růžový, jak byl třeba na začátku sezóny, že už zase v té kabině je to takový trošku, nechci říct špatný, je to jako řekněme v pohodě, ale samozřejmě Miroslav Koupek s tou kabinou to má vždycky složitější, ale ano, všechna čest Miroslavu Koupkovi, kam dotáhl Plzeň, splet jsem se v této situaci a uvidíme, jak to bude pokračovat dál, samozřejmě. No. Já jsem fotbal nevymyslel. Jony, kdybychom ještě měli malinko představit pana Říčku, tak on třeba podle toho rozhovoru, který vlastně poskytl oficiálním stránkám Viktorky, tak stál třeba i za návratem Kevina De Bruyneho zpátky na ostrovy, pokud se nepletu. A kdy myslíš, že ta jeho práce v klubu v Plzni bude vidět? Už třeba teď v létě? Tak on už funguje v Plzni, dá se říct, od léta, jo? Takže on už tam půl roku vlastně se pohybuje okolo Adolfa Šátka a i on stojí za tím, že Plzeň omlazuje, on neustále doporučuje mladé hráče, které vytipovává je, snaží se působit na trenéry v akademii, aby právě ty hráče vychovávali a předávali je potom do toho prvního týmu, aby tam měli šanci uspět. Takže už nějaká práce vidět je a samozřejmě tohleto on vlastně nebude asi mít úplně 100% vliv jakoby na ten první tým, částečně taky, ale hlavně se to pak bude odrážet v tom, že by měly být více konkurenceschopné ty mládežnické kategorie a zkvalitňovat se tam dál tréninkový proces a tyhle věci. A samozřejmě pak on je schopný vytipovat celou řadu hráčů. O tom také v tom rozhovoru mluvil, že je to samozřejmě trošku jiné, než schánět hráče za 100 milionů euro plus, protože tady těch klubů, které schání ty hráče podobné, jako na které může si sáhnout Plzeň, tak je mnohem víc a on by samozřejmě asi byl radši, kdyby ty možnosti potom měl lepší a měl pak samozřejmě větší paletu hráčů. O to pečlivěji musí hledat a u něj, protože znám jeho pracovní nasazení a vím, kolik on je schopen vidět fotbalu za víkend a na jaké všechny ligy se dívá a kde on má tu síť kontaktů, takže můžeme pak být překvapeni, koho vůbec do Plzně třeba na jeho typ přivede a můžou to být i zajímaví zahraniční hráči. Po VC Samson Dvech, což byla zase spíš práce asistenta Trousila, který ho znal z Vyškova, ale jako třeba není tajemství asi, že Plzeň schání ještě jednoho útočníka, což se zatím moc nedaří, aby splňoval ty nároky a ty kvality a právě třeba jedním z cílů Honzy Říčky, aby třeba takového hráče během toho jara našel a v létě někoho přivedl, pokud bude Rafael de Rossin mimo ještě další čas. Ještě když jsme v tom útoku, tak Jakub se ptá, Jony, jaká je vůbec ještě budoucnost Matěje Vidry, zda má třeba ještě ambice jít do zahraničí. On strávil podstatnou část své kariéry v Anglii, tak ty si říkal, že mu chybí to hlavně, a to jsou čísla, tak jak to s ním vidíš? Já jsem s Matějem měl taky možnost mluvit na soustředění, dělali jsme spolu rozhovor, on zmiňoval v každé skoro druhé, třetí odpovědi hlavní slovo zdraví, jo? Že jakmile on vydrží zdraví, tak pak má větší šanci hrát a když bude zdravý a bude hrát, tak bude dávat góly. Takhle on mi vyjmenoval ty své tři hlavní cíle a je mu 31 let, bude mu 32 let na jaře a troufnu si říct, že má teď před sebou takový zlomový půl rok, kdy ukáže, jestli ještě je v něm ten oheň, což tvrdí, že on sobě oheň má, ale jestli tam pořád je ta,
je ta kvalita, kterou když si upoutal v Anglii a byl nejlepším střelcem Championship a pomohl k postupu do Premier League. A jestli tohle to v sobě má, tak třeba ještě po něm bude koukat Ivan Hašek, no, opravdu může se stát cokoliv a třeba se i on podívá na Euro, což samozřejmě teď zní dost jako sci-fi, ale já si myslím, že on ty kvality pořád sobě má, že když bude zdravý a dokáže se sklidnit v koncovce a to podle mě jde tím, že dostane ten zápasový rytmus a nebude trpět nějaké svalové problémy, kdy toho trápilo celý ten podzim, jo? Že on se dal dokupy, začal hrát třeba před tím zápasem na Slávii, než se zranil, tak vypadal velmi dobře, už opravdu člověk z něj měl pocit, že to je ten hráč, kterého sledoval v Premier League a opravdu on má tah na bránu, zrychlení, jakou tu přímočarost, což má v sobě málo, který český útočník a tím je jako atypický. Ale pak zase přišlo zranění a já nevím, 4 týdny pauza, jo, takže teď on absolvoval celou zimní přípravu, drží mu svaly, drží mu koleno, všechno, takže teď pokud, a bude mít šanci hrát, velkou šanci, že je velká pravděpodobnost, že začne v základu, protože není Rafiu do 7, takže bude hrát s Tomášem Chorým nahoře a je to jenom na něm teď, jestli se mu to povede. No, já jako myslím si, že to v sobě má, ale určitě to nebude úplně jednoduché i vzhledem k tomu, kolik mu je, ten věk nezastavíte. Péťo, Jaroslav Šelhavý v Ománu, jak ti to zní? Že je o něj furt zájem a to jméno ve světě má. Jako byl jsem celkem překvapený, ale tak tato nabídka je prostě z toho světa jako vždycky lákavá, protože bude o finančně dobře ohodnocenou nabídku a uvidíme, ty trenéři v těle těch zemích jako nedrží nějakou dlouhou dobu, jo, je to většinou nějaký období dvou až tří let maximálně, jo, vždycky pak záleží na nějakém výsledku, ale je to jako samozřejmě je to pro mě velká neznámá, jo. Já jsem se teď jenom letmo díval, jak dopadly na asijském poháru a samozřejmě nebyla to žádná sláva, nicméně tam ty týmy jsou daleko kvalitnější, ale tak je to pro ně zase zkušenost a trošku zmizí z očí a bude mít klid na práci, protože to se budeme povídat, poslední rok, který byl teda slušně grilovaný, i když po zásluze a uvidíme, jak bude úspěšný, jestli to dotáhne na nějaký zajímavý umístění na velkých akcích. No, tak jenom asi v rychlosti, že taky si souhlasím s tím, že Jaroslav Šilhavý, bude se mu pracovat lépe než pod tím tlakem, teď, který tady zažíval a který byl enormní z celé řady důvodů. V souvislosti s nabídkami z Arábie už se a Blízkého východa se mluvilo i během podzimu, že nějaké takovéhle nabídky ten štáb Jaroslava Šilhavého, protože to není jenom on, ale jsou to ti jeho nejbližší spolupracovníci, jako pan asistent Chytrý, bude tam pan Ševinský jako videoanalytik a další. Takže když tam nějaké byly, tak teď asi, když teda to přerostlo do nějaké konkrétní domluvy, tak asi nebylo co řešit. Měl jsem pocit, že Jaroslav Šilhavý si spíš třeba bude chtít trošku odpočinout, vydechnout, taky už není nejmladší, když energie má asi pořád dost, ale čekal jsem, že si třeba bude chtít dát trošku odstup od toho, ale možná, když přišla takováhle nabídka, asi to je i finančně zajímavé samozřejmě a i pro ty jeho kolegy, kteří jsou o něco mladší a chtějí pracovat, tak to byla výzva a přijali to, tak uvidíme. Tam je to samozřejmě strašně nečitelné a nevyspytatelné nějaké úkoly směrem k asijským kvalifikacím a třeba i směrem k mistrovství světa tam jsou, ale teď samozřejmě odsud vůbec nedokáže odhadnout, jakou bude mít k dispozici kvalitu kádru a podobně, takže bude to zase jiná práce a asi se na to trenér Jaroslav Šilhavý těší, když to vzal. Víci, Miroslav Pelta, bývalý šéf Fatscherů, teď před pár dny v rozhovoru pro Deník Sport řekl, že co se svazu týče, tak mu všechno dlouho trvá, že pracuje nesystémově. No a ono to rozhodnutí o manažerovi české reprezentace bylo zase o měsíc odloženo, tak nepřipadá vám to už trošku jako trapné, Petře? Tak je vidět, že vaří z vody, že prostě to jméno nemají. A jako v tomhle tom Miroslav Pelta má vlastně pravdu. Jako,
i když má minulost on sám, jakou má, nebo prostě ty škraloupy, tak teď hodně nadneseně si myslím, že to byl náš nejlepší předseda za poslední dobu. Jo. Samozřejmě jsou tam škraloupy s dotacema, s těma věcma, což je samozřejmě strašný, takový člověk by neměl být na svém místě, ale co se týče jako fotbalu a rozhodování i reprezentace, tak prostě přímo čarej byl a řeknu to jednoduše, fungovalo to aspoň nějakým způsobem. Jo? Tady se vlastně točíme furt kolem jmenování trenéra, jmenování manažera, vlastně nikdo nic neví, jo? Fakt je to pro smích, neustále se vytvářejí nový skupiny, takový přehazování se pravomocí, jo? Nikdo nedokáže pomalu bouchnout stůl a říct, ale pojďme to udělat takhle, pojďme se na tom vlastně shodnout, každý se snaží mít na to nějaký svůj zájem, jo? Prostě je to takový občas nějaká malá domů, nebo pojďme jmenovat tohohle člověka nebo tamtoho, ale co se týče manažera repre, tak prostě to jméno nemají a proto to neustále odkládá. Jo? Hodil jim do toho vidle Pavel Nedvěd, což samozřejmě byl asi rána z čistého nebe, když to rozhodl den před údajným jmenováním. A vím, že se oslovovali další jména z této generace, ať to byl Tomáš Ujfaluši, jo, ať to byl prostě Vladimír Šmicer a tyhle ty hráči, tak nikomu se do toho asi eventuálně moc nechce, jinak by to někdo vzal. Uvidíme, nakonec padne volba, aby jsme se nedivili, aby to nebyl Erik Brabec, jako, protože když svazu jako všechny tyhle ty možnosti padnou, tak se podle mě ukáže na něj, protože samozřejmě on na tom svazuje a vlastně by se jenom posunul a aspoň třeba do Eura by zastával tyhle ty dvě funkce a bylo by to teda samozřejmě jenom oddalování problémů v uvozovkách, ale jak říkám, je to jenom vlastně výsledek a důsledek toho, že svaz v tuhle chvíli nemá přesný jméno, kdo by tuhle funkce mohl zastávat a oddaluje vlastně to rozhodnutí a věří, že během měsíce někoho takového najdou. Já tě jenom doplním, že Petr Fousek, když oznamoval vlastně, že to rozhodnutí o manažerovi EPRE zase odkládá, tak jenom ohledně Ericha Brabce, který je vlastně technickým ředitelem Fajčru, tak řekl, že se touhle otázkou taky zabývali, ale že to považuje v tuhletu chvíli za velmi nepravděpodobnou variantu. Ale máš pravdu, že úplně 100% to nevyloučil. Jony, pokračuj, promiň. Jenom k té variantě s Erichem Brabcem, že já už jsem o té variantě ze zákulisí slyšel ve chvíli, kdy to odmítl na poslední chvíli Pavel Nedvěd a vlastně to k tomu směřovalo, akorát do toho hodili vidle Petru Fouskovi další členové výkonného výboru, kterým se právě nezdálo, že by Erich Brabec měl fungovat na dvou takhle exponovaných místech, jako jednak sportovně technický ředitel a jednak manažer reprezentace. To jako nejde, jo. Samozřejmě otázka, jestli se to dá překlenout do toho Eura, ale to je špatně. Zase to signalizuje to, že na Strahově se nejsou schopní na ničem shodnout, nebo tam ani nejde o to se shodnout, že 12 lidí třeba ve výkonném výboru asi nikdy nemůže mít úplně stejný názor na všechno a je to tak dobře, že spolu diskutují, ale tam pak musí být ten předseda, který má být silný a má bouchnout do stolu a vyslechnout si ty názory a říct dobrý, tak ale jdem do toho takhle, mít pro to nějakou podporu a jít nějakým směrem, jo, ale už z podstaty a povahy Petra Fouska je to, že on se snaží pořád hledat kompromisy, pořád vyhovět různým zájmovým skupinám, které se na Strahově pohybují a tím se ten český fotbal nikam neposune. Aby jsme asi tady mohli tomu věnovat pomalu další díl Fotbal Fokusu podcastu o tom, jak funguje a nefunguje svaz. K Miroslavu Peltovi řeknu jedno, ať si o něm samozřejmě člověk může myslet různé věci, běží soudní proces, je tam nějaký verdikt, kdy mu hrozí vězení, takže samozřejmě udělal věci, které prostě se neslučují s nějakým fungováním, ale na druhou stranu za jeho éry se postavilo sídlo Fajčru, udělal se atletický stadion vzadu na Strahově, když mě napadají jenom tyhle dvě věci, od té chvíle, co tam Miroslav Pelta nefunguje, nepůsobí, tak se tam nepodepsala jediná velká smlouva, jo, partnerská. To je zase další věc, kterým ten svaz vůbec nefunguje. Čím dál tím častěji se mluví o tom, že tam opravdu nejsou peníze, že
se řeší, jestli mládežnické reprezentace pojedou někam na soustředění, aby jestli vůbec bude na to, aby mohli hrát s nějakými soupeři pořádnými, nebo budou jezdit jenom maximálně na Slovensko, když nechci schazovat Slovensko, ale takové věci vůbec ten svaz nesmí, kdyby neměl řešit naší pozici tam prostě na soustředění, ale ideální podmínky pro mládežnické týmy, ty peníze by mít měly a jestli nejsou, tak je to opravdu strašně špatný signál a celkově ta organizace nefunguje. Vidíme to přesně potom v těch vrcholných věcech, na kterých je nejvíc vidět, což je volba trenéra reprezentace, což je volba manažera, že prostě to tam, to nikdo neřídí asi tak, jak by měl, no, ale už radši mlčím, že to bych se zbytečně rozčílil. Kluci, dáme si lehký preview a typovačku před jarem. První je po podzimu Sparta, má 5 bodů před Slaví, ale tam má zápas k dobru. Tak Petře, jak to vidíš, kdo je ve tvých očích největším favoritem na titul? No, Slavia má dohrávku samozřejmě se Zlínem. Když by všechno dobře dopadlo, tak by byla samozřejmě 2 body za Spartou. Derby je na Letný. Já si myslím, že strašně napoví začátek ligy, kde jako začátek jara Sparta má extrémně těžký los. Jo. Má Slovácko, má Plzeň, má dvojzápas Galatasaray, jo. Je tam derby v poháru, je tam pak derby ligový, což je prostě na poměry jako extrémně těžký los takhle na začátku zimy. Bude záležet, jestli Sparta dokáže udržet zdravý jádro, jestli se mu nezraní Lukáš Hradský, jo, a tyhle ty klíčový hráč Láďa Krejčí. Má lepší výchozí pozici a chceš slyšet ty, viď? Chceš prostě slyšet, jestli Sparta udělá titul. Pojď do toho. Myslím si, že jo. Bude to do poslední chvíle vyrovnaný, ale jako za mě prostě Sparta ten poslední půl rok ukázala, že je konzistentní ve výsledcích, ve hře a dává mi smysl jako pro můj typ, že ten titul nakonec udělá ona. Ale samozřejmě moje typy poslední dobu nevycházejí úplně přesně. Ale odpovím ano, myslím si, že Sparta udělá předslávý titul. Já řeknu to, že to bude taky, souhlasím s Petrem, extrémně vyrovnané a že hodně napoví už ten start do jara, protože tam Sparta strašně těžký začátek, kdy může ztrácet, naopak třeba Slávě pak něco nažene, ale pak zase se může ukázat, že ještě pak je nadstavba, jsou tam zápasy, které oba týmy nemusí zvládnout a podobně, ale jako věřím asi tý v nějaký vnitřní chemii a tomu, kam se Sparta za ten poslední rok dostala, tak asi taky řeknu Spartu, že bude nakonec psychicky odolnější a taková zevnitř silnější, že možná na ní ani třeba nebude takový tlak jako na Slávy, protože po příchodu nového majitele, tak tam i tím, že udělali Jindru Staňka, Davida Zimu, tak řekli jasně, my prostě ten titul chceme a na ten tým bude ještě větší tlak, i když si myslím, že samozřejmě Slávy ten tým na to určitě má strašně silný kádr a z hlediska kádru, když to porovnáme, tak ho má silnější, má ho širší a možná lepší než Sparta. Ale přesto si tipnu jako ligového mistra Spartu a třeba to bude na konci jara opačně a slavisté nám to připomenou. Na třetím a čtvrtém místě je to budově vyrovnané. Plzeň a Slovácko mají 35 bodů, ale Viktorka má taky zápas k dobru. A zajímá mě, kluci, zde do toho boje o třetí místo bude podle vás promlouvat ještě někdo další, Petře? Ne, Plzeň i po dobrých přestupech si myslím, že si uhájí třetí místo. A samozřejmě, když se pak koukám na tu tabulku, tak Slovácko čtvrtý, 7 bodů za nima, Olomouc taky zápas k dobru. No, myslím si, tak jak je to teď, tak Viktorka si uhájí třetí místo, Slovácko bude čtvrtý a pátá bude Sigma. Maximálně bude zážek Slovácko, jak Slovácko bude mít výkyvy, jo, podzeměli výborně, v jaký formě bude Mára Havlík, jestli Mára Havlík zůstane na Slovácku, nebo se ještě někam přesune. Ale Sigma
přišla o zmrzlýho, o klíčovýho hráče. Nemyslím si, že Sigma do toho promluví do té čtyřky ještě nějak. Jo, stát se to eventuálně může, ale Sigma doplácí právě na ty větší výkyvy. Slovácko si tu výkonnost drží víc a třetí Plzeň, čtvrtý Slovácko, tam si myslím, že nebude nějaký jako extrémní, jako, že by do toho někdo promluvil, že Sigma, Baník, od tomu nevěřím a tak dále, a tak dále. Plzeň začíná doma s Boleslaví, pak jede na Baník a jede na Bohemku, takže už ten únor možná napoví, jo, že když tyhle ty tři zápasy Plzeň zvládne, tak si myslím, že už víceméně může pak být plus minus v klidu, protože za ní nevidím ani jeden tým, který by byl schopný hrát třeba konzistentně celý jaro tak, aby se tam dostal. Jo? I když teď třeba samozřejmě se Slováckem jsou bodově na tom podobně, ale pořád, když vezmu tu sílu plzeňského kádru, tak mi přijde blíž síle kádru Sparty a Slávie, než blíž síle kádru Slovácka, Baníku, Olomouce a těchto těch týmů, které tam můžou hrozit zezadu, takže si myslím, že ta top trojka zůstane takhle, jako byla v těch posledních letech. Jaký očekáváte, kluci, vývoj u Ostravy, která je momentálně šestá se 27 body? Petře. 27, jestli se nepletu, tady na to koukám, omlouvám se, jestli se to teda vidím, dobře, nevadí. Nepředpokládám, že by Baník byl nějak jako extrémně jinačí. Bude záležet, jestli udělají zpátky Evertona, pro ně klíčový hráč. Jako Baník si prostě, jestli si mám tipnout, jestli budou do té šestky, na to kádr asi víceméně mají, ale říkám, taky mají ohromný výkyvy v sezóně, jo, jsou schopní potrápit týmy jako z vejšky, ale pak jsou prostě schopní prohrát doma s kýmkoliv ze spodku. Jo. Posily, co udělali, samozřejmě další věc, Tankovi bude chybět 4 zápasy, jestli se nepletu, na začátku jara, což je v oslabení. Udělali Rusnáka ze Žiliny, což po vyjádření, jako, což mě hodně překvapilo, že vlastně neví, kam ho daj, jo, jestli je to back, nebo jestli je to křídlo, jo, že vlastně jako posila a nevím, kam s tím budu, nebo kam ho zakomponuju. Určitě čekají právě na Evertona, který by mohl hrát z toho levýho křídla. Ale nepředpokládám, že by měli najednou jako být štikou jara a ten vrch jako, nebo Sigmu potrápit, řekněme, možná Slovácko vůbec. Jo. Záleží, jak se chytí Aderidan taky v útoku. Jo. Podzim měl hodně slabý. Baník je vždycky takový velký neznámý. Jo. Poslední roky jsme ho vždycky pasovali, že by to mohlo být dobrý a nakonec z toho byl průser a hráli ve skupině o záchranu, takže těžko říct, ale nemyslím si, že se bude něco měnit v tomhletom. Mně se Baník líbí směrem dopředu, jako tam si myslím, že udělali největší pokrok, že tam mají opravdu hodně zajímavých hráčů, nebo i na podzim, že některé zápasy opravdu z jejich strany vypadaly super, ale přesně jak říkal Petr, opak zase byly zápasy, které Baník absolutně nezvládl. Teď do poslední chvíle se čeká na Evertona, nebude Tanko, což jsou zase dva zásadní hráči, kteří na podzim byli velmi klíčoví, ale i tak si myslím, že Baník třeba zase udělá trošku ten další krok podle výsledku přípravy, to zvládli, vyhrávali, takže tam asi jsou vyladění, jsou připravení na tu jarní část a pokud se jim podaří udělat další krok směrem k větší konzistenci, tak si myslím, že jejich ambicích musí být dostat se přes Sigmu nebo i dohnat třeba Slovácko. Jo? Myslím si, že tato trojka je odskočená, ale ten Baník třeba jako v té první šestce být může, ale zase, jak říkal Petr, může se stát i opačný směr, že Baník doběhne nějaká krize, nepřijde Everton třeba, nebo Aderidan nenaplní ten potenciál a bude to opačně. Jo. Takže strašně těžce čitelný mančaft, ale pořád si myslím, že to, jak hráli dopředu na podzim a jaký tam mají zajímavý hráče, tak by mohlo napovídat tomu, že ten krok třeba směrem do té top 6 udělají a nakonec to pro Baník bude úspěšné jaro.
Kdybys měl, Petře, říci, kdo podle tebe bude největším překvapením pod jara nebo kometou, řekněme, a kdo naopak největším zklamáním, koho bys zmínil, jaký tým? Těžký. Já si myslím jednu věc, že Zlín bude lepší. Jo, že Zlín pod vedením Bronislava Červenky už na konci podzimu ukázal, že vlastně ten směr, kterým se vydali, tak nemusí být úplně špatný. Jo, nepředpokládám, že nejenom vylídnou do prostřední skupiny, ale můžou si nahrát pěkný polštář na to, aby nemuseli řešit vyloženě přímý sestup. Jo, jestli to bude stačit na baráž, nebo naopak ještě, že by se zachránili, to nevím, ale myslím si, že by mohli být lepší než na podzim. Jo, ono samozřejmě není úplně to tak těžký, protože pod vedením Pavla Vrby fakt byl jako, to byl jasný kandidát na sestup, tak jako ty by eventuálně mohli překvapit, jo. Když to vidím dál, jako z toho vrchu, já si myslím, že tam se nic moc měnit nebude a největší zklamání, jo. Uvidíme, jak bude vypadat Mladá Boleslav pod novým trenérem, jo, protože ten podzim pod Markem Kuličem podle mě nebyl tak špatný, samozřejmě ten konec toho podzimu je trošku vrátil malinko na zem, že v jednu chvíli to vypadalo, že bude pokukovat po 4, po 5 a najednou konec podzimu jim nevyšel, vlastně to odnes i Mára Kulič. A vidíme, co David Holoubek, zatím jako je furt to velká neznámá v lize, jelikož ve Spartě tak to byla epizodní role, v Liberci to byla druhá epizodní role, jo. Jak si s tím poradí? Jo. Ale myslím si, že jakoby problém je prostě v Budějovicích a tam je ten problém jako většího rázu, ale zase se nejsem jistý, jestli to, jako to budeme dávat do té škatulky toho jako největšího zklamání. Takže jako řekněme, myslím si, že je trošku Zlín bude lepší. Uvidíme, co Boleslav a ještě jeden tým bych zmínil, myslím si, že Jablonec bude lepší. Nejplná minimálně na podzim, protože tam ta kvalita v tom týmu je, jo, ač úplně nesouzním s Radoslavem Látalem a s jeho občasným chováním, ať už na hřišti, v kabině, nebo prostě co se týče do médií, tak Miroslav Pelta ho podržel, ač neobvyklý u pana Pelty, že drží trenéra takhle dlouho, ale myslím si, že budou lepší a prolítnou do té prostřední skupiny. Asi tak, jako to je takový velký kdyby, ale jako můj osobní takový malinký tip je, že Zlín by mohl být zajímavý na jaře. No, když se podíváme na tu tabulku, tak já tam plný nějaký jako velký přerody neočekávám. Myslím, že ty problémy v Budějovicích jsou jasný, tam to budou mít ohromně těžký, jestli se vůbec podaří se odpoutat z toho posledního místa, tak bych to považoval trošku za zázrak. Dole Karviná, Zlín, tam si myslím taky Pardubice můžou mít problémy, protože ten tým není zkušený a pak už vlastně to pod trenérem Kováčem už se to tam takhle pitlíkovalo minulou, před minulou sezónu, kdy se zachraňovali a teď mám trochu strach, aby to oni neschytali. A směrem nahoru, já jsem zvědavý na Mladou Boleslav, jak říkal Petr, no tam si myslím, že by ten tým mi se zase líbil strašně, strašně dopředu. Vasil Kušej má v sobě potenciál být jedním z nejlepších hráčů vůbec celé ligy. Mají tam i celou řadu dalších zajímavých hráčů, takže pokud oni se dokáží srovnat vzadu trochu, což byl jejich největší problém v těch zápasech, který nezvládli, tak oni můžou taky aspirovat zase zpátky na tuto čtyřku. A dobře řeknu, Boleslav pro mě může být největším překvapením jara směrem nahoru, směrem dolů to může být třeba sešup pro Liberec, když tady vidím ještě, že tam odešel Lukáš Čer, což pro ně byl podle mě klíčový hráč a nemusí mít vůbec ideální jaro. A Bodějky podle vás spadnou? Já si myslím, že jo. Přál bych jim, protože ten tým furt tam nejsou špatní hráči, nějaká snaha tam i co vím od bývalého kolegy Honzy Podroužka, tak tam ta snaha byla, ale jsou v těch problémech, které tam jsou jako od zhora tak velký, že to nepůjde a tam to bude druhá liga. Opakoval bych Janeho, jako tam
tam se není úplně moc čeho chytit. Tam ty problémy jsou většího rázu a když jsme pasovali po pár kolech z Lín na sestup během podzimu, tak tam zavládla takový jako znovu zrození novým trenérem. Samozřejmě je obrovská škoda zranění tkáče, který z Lín možná trošku pasuje ještě, že prostě je to natolik kvalitní hráč, kterým by mohl hodně pomoct, ale takhle všechno nasvědčuje, že spadnou Budějky. Ať už prostě herním projevem, jo, i když ten tým na jména není úplně špatný, jak říkali oni, ale prostě ty problémy jsou daleko většího rázu, než prostě to, co se děje na hřišti a i věci skrz fanoušky a prostě ten tým netáhne jako úplně za jeden pro vás. Neříkám, že ve Zlíně je všechno růžový nebo v Karviní, jo, ale prostě tyhle ty tři týmy, Karviná, Pardubice, Zlín, na mě působí, že jsou daleko víc semknutý a daleko větší smysl dává ta jejich práce, než prostě to se děje v Budějkách, i když samozřejmě trenérský duo Lerech Kladrubský, jo, prostě patrioti, odchovanci a prostě fubozovká místní legendy se budou snažit ten tým jako zachránit, ale nevidím to moc reálně, že by se jim to povedlo. Dva měsíce bez výplat, pokud se nepletu. Nic moc, no. A kluci, když jsme se tu dnes bavili o Davidu Zimovi, tak ve vašich očích, kdo bude potenciálně nejlepší posilou jara? Těžký, no, protože samozřejmě nevíme, kdo bude kolik hrát, jaký kdo dostane prostor. Ať jsem tady říkal, že u Davida Zimy s tím návratem úplně nesouzním. Může to být on. Asi jo, protože hrát bude, trenéři udělají všechno pro to, aby se tam dostal a může být hodně dobře hodnocený. Takže i přesto, že bych ho radši viděl v zahraničí, aby se serval v mezinárodní konkurenci, tak řeknu, že to nakonec bude nejlepší přestup jara. Když by se nezranil Jindra Staněk, jo, když samozřejmě Spartěňmi zase dají po puse, jo, protože to se na to strašně kotal tehdy, tak jsem si myslel, že Jindra Staněk bude ten hráč, který prostě tu Slávy může ještě vrátit, nebo Slávy je ve hře o titul, ale že může být ten hráč, který to dokáže. Jo, že bude ten typ, který tu bránu zavře. Jo. Ano, nepočítáme Vindála, tak to byl nejlepší golman dostupný jako na trhu kor českým a za mě prostě je Staněk na čáře lepší než Mandous. A to je rozhodující pro Slávy, protože to, že golman umí nohama, je jedna věc, ale prostě mít dva klíčové zákroky během zápasu a udržet nulu nebo prostě vychytat vítězství je daleko důležitější. Nicméně, když není Jindra Staněk jako ready, a já koukám na to, no, Solbakken je to varianta, ale nevíme, co od něj čekat, nebo je to kvalitní hráč, ale prostě ta adaptace na naší ligu je poměrně složitější. Plzeň, jo, jestli bavíme se prostě o tom, asi hledáme to přestup ve vodách, který rozhodnou o titulu. A Plzeň, Slovácko, Sigma, Plzeň, říkám, dobře posílala, ale asi ano, asi je to David Zima v tuhle chvíli, protože samozřejmě nejdražší, nejvíc vidět a vlastně bude zakomponovaný hned do základní sestavy, což prostě u Sparty a jejich posil se stát nemusí. A jak říkali oni na začátku dneska, Sparta to zkvalitnila, tu konkurenci zvýšila, ale nejsem si jistý, že v tuhletu chvíli hned by Solbakken měl být klíčový hráč pro ní a že by jako on byl tou nejlepší posilou u nás. Slávě tím, že je jakoby ta druhá v pořadí, nebo prostě děkuju, tak tam může být ten progres vidět daleko víc a potom můžeme hodnotit jako nejlepší posilu právě třeba Davida Zimu. Jo. Ale Diouf vypadá dobře, jo, jako v těch úryvkách, co jsem viděl, tak prostě i včera vypadal dobře.
i když se budeme povídat v úvozovkách, kde to přeháním, jo. To byl takový pouťák, takový fakt jako vyloženě přátelský zápas, který nic neukáže a určitě jako všechna čest ke Zlatým Moravcům, ale ten tým nedosahuje ani, řekněme, našeho spodku ligy, jo. Takže to bych úplně nehodnotil. Ale uvidíme, jo, třeba Diouf bude dobrý, ale nemyslím si, že by hned byl zakomponovaný do sestavy a odehrál celý jaro. Takže ano, omlouvám se za dlouhou odpověď, nejspíš to bude David Zima, když je Jindra Staněk zraněný. No, poslední dvě věci, kluci, zajímá mě, když tady byla řeč o Jindřichu Staňkovi, Aleši Mandousové, dalších, u koho vidíte, že bude mít co by brankář nejvíce nul, Jony? No, tak asi zase budeme hledat směrem nahoře, protože tam samozřejmě je předpoklad, že ty týmy tolik gólů dostávat nebudou. Asi řeknu, že to může být Petr Vindal, protože bude mít nejistější pozici. Jo, nevíme, kolik toho odchytá Aleš Mandous, pokud se vrátí Jindra Staněk do brány, jak si rozdělí tu práci, ale Vindal ve Spartě má tu pozici jasnou a pokud bude zdravý, tak ty nuly může sbírat asi v největším počtu. Má jich teď spolu s Milanem Hečou 7, takže si myslím, že on je pro mě tím favoritem, kdo těch nul bude mít nejvíc. Myslíš, on to jako po konci sezóny nebo teď za půl roku? Teďka za půl roku. Martin Jedlička. Ať samozřejmě, ale jako ano, Jony má samozřejmě absolutní pravdu v tom, že Vidal, když bude zdravý, tak odchytá všechno. O tom se nemusíme bavit. Jo, ve Slávii se za 6 týdnů může vrátit do brány Staněk a oni si ty nuly jako mezi sebou jako prohodí, jo, takže těžký odhadnout. Jedlička bude za mě jasná jednička v bráně Plzně a myslím, že Plzeň bude lepší dozadu a bude mít dobrý jaro. Jo? Neříkám, že prožene S vůbec, to je 0% šance, ale myslím si, že on by mohl mít nejvíc 0 na jaře. No, úplně na závěr, král střelců. Teď možná malinko překvapivě tomu vévodí Marek Havlík s asi 10 góly, ale samozřejmě do toho můžou promluvit spousty dalších hráčů. Tak koho vy osobně byste tipli, Jony? Zase těžký predikovat, jestli to vezmeme jako celkovýho krále střelců nebo jenom jara teda. Tak pojďme, když jsme zůstali u brankářů na jaře, tak pojďme taky jenom, co se týče jara. Tak asi zase to bude vypadat, že teď přeju Spartě až moc, ale já si pořád myslím, že tam ty hráči budou nejstabilnější, protože mají tu základní jedenáctku nejvyprofilovanější a může to být Lukáš Haraslín, třeba až si bude zdravej samozřejmě. Jo? Tam je, jo, takže řeknu Haraslín, a třeba se rozehraje ten Matěj Vidra, jo, nakonec, protože souhlasím s tím, že Plzeň má teď předpoklady k tomu, aby měla dobrý jaro a třeba i oni budou dávat dost gólů a Matěj bude mít pár dobrých zápasů a pak si nemyslím, že se bude opakovat něco jako ala Marek Havlík, který mu k tomu pomohlo samozřejmě ty 4 góly proti víme komu, proti Bohemce, takže tím to samozřejmě to naskákalo, ale bude to někdo z těch útočníků, může to být Honza Kuchta. Protože tam je toho, jako, tam řekl bych třeba budou balík 5 hráčů, ale dobře, tak řeknu, tipnu Matěj Vidra, bude mít dobrý jaro a na jaře dá nejvíc gólu Matěj Vidra. Jako bude zvlášť, Sparta je konzistentní a drží sestavu prostě Slávě. I kdybych třeba mohl říct Vencu Jurečku, jo, nepředpokládám, že by měl takový střelecký prostě arzenál jako minulý rok, kdy prostě v nastavbě to tam sázal prostě jako nesmyslně. Ale Jindra Trpišovský točí se sestavou, takže jaro začne, chytil s Jurečkou, asi za mě 100% v útoku, takže asi oni by dávali smysl. Haraslín, Kuchta, další dvojčka,
Ale můj tip, a Jony mi ho trošku vzal, protože kouká do Plzně, když samozřejmě teď vypadá, že Plzeň bude mít Jarosnu. Já si myslím, že nejlepší střelec na jaře bude Tomáš Chorý. Ale říkám zase tím, když bude zdravý, jo, tam je strašně kdyby, ale prostě chceš Ondro tipy, nejlepší střelec na jaře bude Tomáš Chorý. Chci tipy, ano, přesně. No, výborně. Kluci, pokud se nebudete zlobit, tak ještě tu přibyly dvě otázky, tak každému z vás dám jednu. Jakub Olejník má na tebe, Jony, dotaz ohledně té linky, která nastala s novými spolumajiteli, sice Lafnitz, Hartberg, Plzeň, a kdy majitelé Plzně plánují rozproudit tu výměnu hráčů. Zde máš nějaké informace? Mluvil o tom trochu Martin Dellenbach, že už probíhaly nějaké výměny v mládežnických kategoriích, že hráči Lafnicu absolvovali asi 4denní stáž v Plzni, takže to byl první krok. Myslím si, že už třeba směrem v létě se něco může dít, ale aby třeba chodili jako hotoví hráči z Lafnicu do Plzně, to by musela jako do Ačka Plzně, tak to si myslím, že by muselo být velké překvapení, protože nic proti Lafnicu, ale Lafnic přece jenom je tým, který nemá tu úroveň, jako má Plzeň a nebo nejlepší české týmy, takže tam, aby se někdo prosadil, by to bylo složité. Samozřejmě může dojít k tomu, že tam zmiňovaný útočník přijde na zkoušku, dejme tomu, a uvidí se, jak zapadne, ale spíš to vidím v rámci těch mládežnických kategorií, že třeba tam je jakoby myšlenka toho, že hráči, kteří končí, jsou už na hraně akademie a Ačka, kteří už končí v tom věku, ale místo toho, aby pak pokračovali v Bčku, v ČFL, tak někteří budou mít možnost jít hrát druhou ligu do Rakouska. Jo, což u některých třeba nemusí být úplně špatně, protože zase vyzkouší jinou soutěž, poznají jazyk, kulturu a takovýhle věci, takže tímhle tím směrem si myslím, že ty výměny můžou probíhat víc než výměny Rakousko jako Lafnitz směrem Ačko Plzně. OK, a Petře, na tebe. Tomáš má dotaz, zda můžou Teplice zase ukrást prvních pár kol, jak píše, tak až 10. března ve 24. kole hrají se Slaví, a jinak mají Zlín, Pardubice, Sigmu Karvinou a Liberec. Tak co ty a tvůj pohled na práci pana Frťaly? Ten jejich fotbal je nechutnej. Jo, když to řeknu takhle hnusně, jo, víme, jak pan Frťala byl úspěšný v Hradci a jak náročný to trenér je, plus má jako v realizáku další lidi, kteří jako souznějí s tím jeho systémem a nechci, že jsou jako štika úplně té ligy, ale prostě víme, kolik let už o nich mluvíme, že hele, teď měli štěstí, teď už prostě musí hrát o tu baráž a být dole, jo. Ale hele, oni Teplice umějí zahrát proti silným týmům. Jo? Ono to může svádět k tomu, jako, že mají v fúzovkách lehký los, ale na druhou stranu oni v těch zápasech budou favoriti, bude se od nich očekávat výhra, teda řekněme, když se bavíme o Zlíně, o Pardubicích a o Karviné. Sigma a Slovan si myslím, že jsou dál než oni. Sigma určitě, jo? Slovan měl horší vstup do soutěže, ale pak se z toho dostal. Hele, jako třeba, může se to stát, jo, že z těch raz, dva, tři, čtyři, pět zápasů udělají, nevím, 9 bodů a dostanou se do klidných vod úplně, ale nebo naopak se může stát průser a můžou tam zapadnout, jo, a tyhle ty týmy ze spora se na ně dotáhnou. Takže, říkám, Teplice jsou zajímavý tým, jo, nehrajou nějaký krásný fotbal, ale hrajou hrozně účelně, jo, mají to postavený prostě na těch pilířích, co doteďka, už několik let, prostě Tomáš Grigar, když samozřejmě teď přišla posila s Růžou Peroku, jestli se nepletu, jestli ho konečně někdo vystrnul na dí z brány nebo ne, což se, o to se snažilo několik golmanů a většina z nich skončila. Takže pro Teplice ohromnej plus, že Chaloupek zůstal na jaro, jejich klíčový hráč. Ale je to pár na pane, nedokážu odhadnout, neviděl jsem je v přípravě, takže nevím, jako v jaký jsou fázi, ale stát se může samozřejmě cokoliv. Tak jako vždycky. Můj tip, jak chcete slyšet tipy, raz, dva, tři, čtyři, z 15 bodů udělaj 8 bodů. 2 výhry, 2 remíze. OK, tak se necháme překvapit. Liga startuje teď po víkendu.
Samozřejmě bude pokrývat i ČT Sport se svým tradičním nedělním pořadem Dohráno. Z Fotbal Focus podcastu je to pro tentokrát všechno a já moc děkuji jak tobě, Petře, tak i tobě, Jony, za váš čas a za vaše komentáře. Díky, bylo to moc fajn jako vždycky a těším se zase příště na viděnou a naslyšenou. Ondro, bylo to opět krásné a já ti děkuji za pozvání a mějte hezký pondělí všichni. Přesně tak, krásné pondělí je krásný týden. Fotbal Focus podcast najdete na webu fotbalfocus.cz. No a já se na vás budu i s hosty Fotbal Focus podcastu těšit určitě v průběhu února a do té doby se mějte moc fajn.